Alce do Centrum volného času dětí a mládeže ve Vsetíně čeká už za 14 dnů odstávka. Ta si vyžádá přerušení činnosti všech kroužků a kurzů. Pravidelně je na vsetínských rybníkách navštěvuje více jak 1000 dětí. Budeme rekonstruovat nebo opravovat vodu a uzavřené Alcedo bude od pondělka 26. listopadu do pátku 30. listopadu. Rekonstruovat se bude páteřní řad rozvodu vody v celé budově. Přípravy prací začnou už v týdnu od 19. listopadu, to aby plánovaná odstávka nebyla delší než do pátku 30. listopadu. Finance nám poskytl náš zřizovatel město Vsetín a mělo by to přijít na necelých 900 tisíc korun. Práce na rozvodech vody se dotknou i rodinného a mateřského centra Sluníčko, které sídlí v budově Alceda. Dopadlo to tak, že vlastně celé centrum bude po celý týden zavřeno. To znamená, že nebude fungovat žádné aktivity ani v dopoledních, ani v odpoledních hodinách. Budou zavřené i mikrojesle, už to projednáváte s rodiči? Ano, projednává se to. Řeší se nějaké náhradní prostory, protože mikrojesle musí fungovat. Nucená odstávka činností centra se dotkne přibližně stovky rodin, které do Sluníčka pravidelně chodí. Stávající rozvody vody v budově Alceda jsou ještě původní a pamatují ještě výuku zemědělského učiliště. Výměna rozvodu by tak měla vyřešit i případnou hrozbu havárií a zbytečných ztrát v důsledku prasklého potrubí.